Čus, vítám vás tady u nového videa Monty Vlog a než začneme to video, dejte prosím like, odběr a zvoneček. Budu moc rád a hlavně mě podpoříte a hlavně můžete dát i na mýmu kamarádovi Mourkovi na YouTube kanál a i mé editorce můžete dát taky odběr. Ježišmarja, čau. V jednom videu jsme dělali blbosti, což už nechceme. Normálně. Ano. A no. Mouriček tady zase vůbec stavil postel. Já mám něco jiného než ty. Já vím, vidím, útočíš, no. Já to vím. Až jde na tebe červený a já jdu dozad a on si toho nevšímá, kámo. Ale tam zna... Aha, tak nic. Aha. Co v tomhletom videu asi počítá, nebo v téhle hře se počítá porazit, jenomže občas to nejde. Hej, hacker. A nevím, nepoznám hackera. Tak když mě hituje z 20 bloků. Jo, tak to je asi Mám jedno HPčko, kámo. Kámo, já jsem měl jedno. Já mám... Někam to hoď, někam random, asi na toho týpečka to hoď. A uvidíte, jak to poletí. Koukejte, nebo já vám ukážu, jo. Koukejte, co ten týpek dělá. Teďka Moureček, protože teďka mu týpek utek. Klasický týpci utíkají. Au. Ano, vy si můžete i odpálit. To je takový pomocná, to je taková pomocná trampa, nebo jak se tomu říká? Prostě na lítání. No, lítání, ano, správně. Já jsem si teďka leknul týpka. Prosím vás. Dobře. Který má fireball, to není krásný. Já jsem ti říkal, že to není krásný. No. Kámo, já jdu ho ní dál, kámo, on má... Kámo, opovaž se. Ne. Kámo, neukazuj nám... Kámo, on za to... Máš smůlu, viď? Já jsem to klačnul, viď? Máš smůlu, Jsi naštvaný, vidíš? Že jsem to klačnul, viď, kamaráde? Červenáčku, buď si naštvaný jenom za to, že jsem to klačnul. Já jsem si zrovna musel zapnout jeden takový speciální mod na ping. Ježišmarja, až si pingáři. Ať mi píše, kolik mám. Mám 140. No vidíš, a jsi zrád? No to. Kámo, ne, ten širiny. Kuňa, ale už. Co máte s těma farelbama? Chci vám jenom něco říct, je, že můžete, ano, slyšíte dobře, můžete si i zahrát s námi Bedwarsky. Nejenom my dva, ale můžete i s námi si zahrát, správně slyšíte to dobře. A já asi budu zdrhat, protože jak vidím, na mě jdou, ne. Super, mám jedno HPčko, výborně. Za to jsem moc. Nikdo nemá postel. Kámo, já nemám postel, víš proč? Protože je to. A u nich je červený! A ty jsi někde ztratil, viď? Ty nemáš ani zlato, teda ani iron. No hodnej. Počkej, tu šedé už je. Hej, dokážeš proti člověkovi, který má lunar, zabít ho? Ne, ale to Kámo, kam šel ten červený? Červený? No. Čemu já tebe? Ne. Ten je tam nahoře. No, tam nahoře. Já ho nechám žít, hej.
ale šedej tak čumí s fireboardem, hezky. To je pěkná fotečka, že prasátko má fireballek. Vidím a ten, Čumí na tebe. vidím. Tebe- GG. tebe zabil? Ano, zabil. GG. No, ale jak říkám, můžete si zahrát i s námi, i s Mourečkem, jestli chcete. A jestli i chcete, tak klidně můžu i streamovat na Twitchi, takže můžete klidně přijít i na můj Twitch. Nevím, jestli budu streamovat, jo, takže asi tak. Tohle to bude dnešní video, takže jo, takže